Byli jsme přesvědčeni, že balená voda je lepší než voda z kohoutku. Je to v podstatě pravda, ale je to relativní, záleží jak pro koho. Balená voda je součástí plánu sí a je na nastolení světové rovnováhy. Na základě mezinárodní úmluvy musí voda obsahovat sedativa. Takzvaná kojenecká voda obsahuje nižší dávku. Největší koncentraci mají pochopitelně kancelářské barely. Prázdné oči zaměstnanců celosvětových korporací mluví jasnou řečí. V reakci na ekonomickou krizi byly celosvětové dávky v posledních letech zvýšeny. A to zároveň zasadilo finální úder Afghánistánu. Ne snad proto, že by pili balenou vodu, ale mnozí světoví narkomané přecházejí z heroinu na minerálku. Bohužel u nás je nespíš piko. CIA použila sedativa ve vodě poprvé při kolonizaci divokého západu. Indiány se podařilo vyhubit a asimilovat, říkali tomu hnivá voda. Česká vláda zadala tajný tender na miliardu kancelářských barelů pro první kvartál roku 2014. Odboráři dostanou barely na pracoviště, zbytek půjde do sociálně vyloučených lokalit. Kdo bude pít balenou vodu, bude mít blbou práci, blbou vládu a blbý stát do konce svého blbého života. Musíte okamžitě přestat pít vodu. Musíte okamžitě přestat pít vodu. Musíte okamžitě přestat.